Ahojte, tady zase Tomáš Čekárt. Přeji vám pěkný den. Já tohle video natáčím den poté, co Erling Haaland vstřelil další hattrick. Proti Burnley vyhráli 6-0, ale pozor, jako 2 dny předtím vstřelil 5 gólů v Lipsku, ale takhle ten Hošan má našlápnuto na rekord, už má 6 hattricků ve své první sezóně za Manchester City v Premier League, což je prostě prasárna neskutečná. Přitom rekord je 44 gólů za sezónu, který drží zhodně Ruud van Nistelrooy a Muhammad Salah. Takže 44, to už jsou jenom 2 góly na vyrovnání rekordu. Já si myslím, že ta 50 určitě bude letos. Ale v tom zápase, v kterým hráli proti Burnley, vyhráli 6-0, tak 2 góly dal taky Julian nebo Julian Alvarez. A já jsem rád, že se mi podařilo sehnat box tady s těma dle kartama, což jsou Adrenalinky 2020, označovány jako 1920, pořád nevím, proč to tak označují, když tady je jasně napsáno 2020, a pak, aby se v tom prase vyznalo, když to necháváte gradovat nebo podobně, tak nevíte, jak to nazvat, ale oni schválně to tak nazývají, aby to nebylo 2020, ale aby tam bylo těch 2019, aby ta nováčkovská karta. No a Julian Alvarez je tady na čísle 303 jako wonderkid, ještě za River Plate. Jinak v téhleté sérii, kterou si teď představíme, je celkem, vím to, 550 karet. Takže zase je to taková adrenalinská klasika plus samozřejmě nějaký ty limitky a podobně. V tomhle boxu je 24 balíčků, taky klasika, mně se to podařilo sehnat jako fakt nějak haluzově, protože oni už k vidění moc nejsou. Ještě mám jeden, tady tenhle ten box, ale jiný, ten premium, jenom já vám ho ukážu. Tady tenhle ten, tam je 10 balíčků a v těch balíčcích je, v každém balíčku je limitka jedna, ale ten rozdělávat nebudu asi, ten budu mít na prodeji. Je to už dneska raritka, ale není to taková raritka jako 2022. Ty prostě nejdou sehnat nikde, to znamená loňský. Loňský adrenalinky prostě nikde nejsou. Zase 6 kartiček a Angelino, toto je, tady je to napsáno fans kartička, takže fans, a podíváme se na balíček, jak to tam, hele, já mám Štígro, Ronaldo hnedka na základovce, to je dobrý. Jinak Ronaldo a Messi tam nejsou na topmástrech, jak už to bývá ti topmástři v těch adrenalinkách, ale mají tam každý takový samostatný karty Living Legend se jmenují, nebo Living Legend, chcete-li. No a podíváme se, jak to tady mají na těch balíčcích, jaký jsou tam poměry toho vkládání. Tak, fans jsou 1:1, takže v každém balíčku je 1 fans, 36 power up 1:4, gold jsou 1:6, multiple 1:8 a 9 rare je 1:25, takže my tam vůbec nemusíme mít Top Mastera nebo Living Legend, protože je to 1:25, takže tam fakt nemusí být. Toto je Fans a tam budeme mít Gold, takže Fans, tady máme Gold, to je Bernardo Silva, tak ta je lepší, další Juve, tady máme Ulreich, Thomas, Leroy Sané. No se 24 balíčků, takže to zabere trošku času, než to rozděláte, ale není to nic, co by mělo trvat 2 dny třeba. Tak na fans máme Calleona z Napoli, nebo z Neapole, Robertson, Marcos Llorente, Paredes, Douglas Costa a Akanji. Ta kartička toho Juliana Alvarez by měla být na fans, tady na takovéhle kartičce, ale má podtitul Wonderkids. Ale Vinicius Junior, nebo Vinicius, chcete-li, dobrý, na fans, na tohle to je Power Up, Luis Diaz, David Luis, tak,
Těsně vedle, jo, dám, a jak to dám, Goldka, Power Up, tadyhle. A Ferlan Mendy, Aouar, Lenglet a Onana. Vím, že jsem už pár těch balíčků rozdělával dřív, ale tady legenda a na to jméno prostě nemůžu zapomenout. Buffon, a hele, máme tady topmástra Raheem Sterling, takže dobrý, na jednoho jsme narazili, takže to je fajn. A na těch topmástrech ta jména nejsou úplně, jako, jak říkám, není tam Messi a Ronaldo, ale nejvíc asi, co tam můžete chytit, tak je Kylian Mbappé. Jinak je tam ještě Luka Modrič, Paul Pogba, Raheem Sterling, Virgil van Dijk. No a my jsme chytli teda toho Sterlinga. Nevím, jestli možná, jestli je to nejhorší ta karta. Ne, já mám Sterlinga rád, jako ty góly dává. Marquinhos je tady, jsou tady i nějaký ty brazilský a argentinský týmy, jak to bývá zvykem v těch adrenalinkách, který nemají licenci na Ligu mistrů, no a tak ale jsou tam manšafty, že jo, Rodri z Manchester City, Palacios, Axel Witsel, Harit, Tolisso, Lemar, takže tam najdete prostě ty týmy, který hrají v té lize mistrů, ty nejlepší týmy evropský, ale taky nejlepší týmy jihoamerický. Schalke 04, takhle vypadají ty loga. Jako, jo, ty loga umí, ale jako strašně moc se mi líbily v té italské sérii, kterou jsem nedávno natáčel. Marco Reus je na fans a tady máme na power up je Saul z Atletika. Kornet, Varane, Martial, Bentancur. Asi už tam nenajdeme žádnou takovou jako ultra vzácnou kartičku, ale jdeme potom Julianovi Alvarezovi. Ten by se mi moc líbil, ale zatím teda nic moc. Samozřejmě, že bych ho asi poslal na gradačku. Jeho negradovaná cena je dneska kolem 500 korun. Power up je Areola z Paris Saint-Germain, zároveň z Francie, Mario Götze, Adam Ziyech, Fred Wijnaldum. Ještě toho je hodně co rozdělávat, jelikož fans je v každém balíčku, tak ta šance tam je. Tohle to je Marcelo, Modrič, nebo Marcelo, Hadanovič, Rüdiger, Diego Costa a Leroy San, Salif Sané, ne Leroy, to je, aha, tady je Schalke 04 ještě, ti teďka no, se moc jako asi neobjeví v těch kartičkách. Tady máme Hendersona a nekecej, Living Legend máme, no tak to je paráda, tak to máme dvě, tady ty rarky v jednom boxu, tak to je super box, ještě kdybych tam měl toho Alvareze, tak to už by bylo asi příliš, takže jo, dobrý, dobrý, já jsem spokojený, vidíte, že vypadají stejně jako ti topmástři, akorát tady mají napsáno Living Legend, tady je napsáno topmástr. Takže v podstatě je to taky takovej topmaster. Vidal, Pogba, Verratti, Dubois. Já se napiju kafička, protože maminka mi udělala, protože jsem jí ostříhal meruňku. Jinak řešíme u nás toulavýho kocůra, který přišel prostě jeden den zraněný, druhý den s oteklou hlavou. Tak jsem ho včera chytil a podařilo se mi to, odvezl jsem ho na veterinu. Trojička neboli multiple je Jiménez, Savič, Oblak z Atletika, to je tady, a Vojtěch Šťastný, Messi ještě jednou na řadovce, dobře, Lingard a Ellison, jo, tak to je fajn, to je jako to, jako líp jsem asi už moc, jo, tak mohl jsem toho Alvarez, jo. Ten zatím, na toho zatím štěstí nemám. A jsou tady holky. Holky americký
Brun, toto je goldka. Kam já jsem ty goldky dal? Že já to mám zase tady špatně, no jasně. Tady je goldka. Tady jsou ty power up a multiple. Vecino, Bonucci, Stambouli a Riyad Mahrez. O čem jsem to mluvil? No, ty holky taky můžou mít do budoucna zajímavou cenu, protože v Americe jsou populárnější než ti mužtí. Tady to máme Ekelenkamp, Wonderkid, ale my chceme Wonderkid, ale jiný. No je. Takže jo, ty holky jsou zajímavé tady na téhle té sérii. Bez pochyby. Já nevím, kolik jich tam je. Dvě určitě, ale možná jich je tam víc. Tady na těch goldkách. Thiago Mendes, Impact Signing, McKennie Weston, Kehrer vypadá úplně jinak. Schalke 04, on má takový jakože vlasy úplně jiný dneska, že jo? A Tilo Kehrer, Rugani, Piqué a Mazraoui. Máme necelou polovinu balíčku před sebou a zatím teda Alvarez nikde. Herrera na fence. Tady máme někoho z Interu Milán, Asmo a D'Ambrosio. Sile, Rakitic, Van Dijk, Jorginho. Chtěl bych to přivolat nějak, ale nevím jak. Tak, no. Klaas-Jan Huntelaar. A tady je zase Onana. A Ferreira, Casemiro. Ještě v Realu. Serge Gnabry a Saul z Atletika. No, zatím tam jsou docela zajímavý ty mančafty až na Schalke 04, ale zase, proč ne? Tak tady máme Real Madrid logo a Casemiro na goldce. Dobrý. Tussar, Sandro, Juan Mata a Emre Can. Já to nechci moc ohmatávat zepředu. Aby, když by tam byl, Di Lorenzo, Impact Signing, Weston McKennie, Gündoğan, Milik, Piszczek a Ter Stegen, tak tohle byl takový jako polský balíček. Posledních, já nevím, šest asi mi chybí. Van Bissaka, Impact Signing, Melkit, Ariza Balaga, Shakiri, můj oblíbenec, ještě v Liverpoolu, Per Schurz a Gabriel Jesus. Tak jo, no, tak asi bych chtěl moc, kdybych tam měl takovýhle peckovní karty a do toho ještě toho... Toto je taky Impact Signing. Kenny a hele, Benzema pěkný. Moc pěkný Benzema. Parádička Luke Shaw, Hadanovič. Vzhůru nohama Loftus Cheek a Thiago z Bayernu. Poslední čtyři balíčky. Tak mi držte palce, i když to není v přímém přenosu. Tak mi držte palce, bohužel tady mám Ajax. Dobře, tak mám Ajax. Mascarell. Rüdiger, Vidal. Ten už tam byl. Politano, Diego Costa. Tři balíčky. O. No, jak to rozdělat? Zase, aby to bylo, abych to neponičil. Ramírez. A na zlaté máme Williama Carvalha. Tak
Paul Pogba, D'Ambrosio, taky už tam je, stejně tak Salif Sané a Verratti. Všichni tihleti už tam byli, takže v těch boxech se to, jásku, opakuje se to občas. Koho máme tady? To není tak. Todibo, Nafens, Hisai, Emerson, Dembele, Dubois a Mario Rui. Poslední balíček, tak jsem zvědav, co tam bude. Pořád tam ten Julian nebo Julian, Chuligán Alvarez může být. Ale to by byla... Jinak neviděl jsem PSA 10, toho Juliana Alvarez. Lucas Vázquez a ty devítky se neprodávají za nic moc. Olivier Giroud. A tady bude co? Tady je Brozovič, Savič, na zlaté je Jerome, ne na zlaté, to je ten power up je Jerome Boateng a tady máme co? Nastasič. Tak bohužel, nováčkovskýho Juliana Alvareze jsme nenašli, bohužel. Ale máme pár pěkných karet. Hlavní jsou tady ty dvě, že jo? Tak to je pecka. Samozřejmě Living Legend je ta pecka největší. I tady ty kartičky, ne, ty si myslím, že nemají šanci na dobrý grading, protože tady tyhle ty zlatý prostě nejsou vyrobený dobře. Jako tahleta je dobrá, ale jak se dívám, hrana je taková jako nečistá. To u těchhle z těch top masterů z téhleté série je naprosto běžný a Living Legend, že? Tak tam je to naprosto jasný, jako, že ta kvalita z výroby už trošku pokulhává, takže na grading, ale není to karta, kterou byste chtěli posílat na ten grading. Já myslím, že osmičku, devítku by dostala. Maminka mi tady zavřela kočku, která mě tady prudí teďka, možná ji slyšíte. Kočka šik. Tak ode mě je to zase všechno. Zase jsme si připomněli něco, co můžete sbírat a pokud sbíráte třeba Messiho, Ronalda nebo nějaký takový hvězdy, tak v téhle sérii jsou jejich pěkný kartičky, takže po nich musíte jít taky, že jo? Ale tak nezapomeňte na lajky, odběry a podobně. Já se s váma pro dnešek loučím, mějte se fajn a na kanálu Czech Cards zase někdy. Ahoj.